Skvělými výkony před téměř 150 diváky ukončili sezónu mladí basketbalisté kategorie U14 Slavoje Litoměřice. Po výhře nad Sokolem pražským zdolali suverénně i Brandýs nad Labem výsledkem 103-66. Úkol, který si na začátku dali, tedy udržet nejvyšší soutěž i pro příští sezónu, byl splněn. Škoda jen, že nečekaná prohra Písku z Plzní posunula Litoměřice o skóre na nepostupové šesté místo a do play-off se nepodívají. Trochu zklamání teď na závěr, přestože jsme vyhráli velkým rozdílem poslední zápas, tak zklamání v tom smyslu, že jsme nečekali, že Písek, který celou dobu podával výborné výkony, byl na druhém místě, nečekaně prohrál dneska 18 bodů v Plzni, to znamená, že na skóre Plzeň jde přes nás a postupuje do play-off, což nás mrzí, ale jinak sezona celkem fajn. Podstatné ale je, že se v týmu sešla dobrá parta hráčů, kteří dělají nejen litoměřickému basketbalu, ale i celému litoměřickému sportu vynikající reklamu. Třeba i svou trojnásobnou účastí na mistrovství České republiky. V podstatě ten tým, jak tady je, tak zůstává kompletní až do příští sezony. Já věřím tomu, že příští sezona bude určitě lepší. Jednak kluci jsou výborně složený tým, trošku nám chybí dlouhý hráč, ale s tím si dokážeme vyrovnat, hrajeme takhle celou dobu. A myslím si, že tam bude i oživení, změna postu trenéra, družstvo přebírá Honzik Šotnár, takže to bude velké oživení a věřím tomu, že uspějeme příští rok, playoff.